Předseda dává dohromady své letadlo. Řekni nám o tom letadle něco, Jirko. Minimova. Teďka bude probíhat poučení pilotů, co tady zajišťuje Erik. Profesionálně. Mám totiž mikrofon, kdo má mikrofon, ten je vždycky profesionál. Volali jsme Rockbell, máme povoleno 500 metrů, vejš ne, 500 metrů nad zemí. První pravidlo, nejdůležitější pravidlo, celá tato strana je bezletová zóna. Všechny letadla se budou nacházet tam. A my už přichází nejvyšší šajba, náš šéf. A je to náš šaman nejvyšší. Nejvyšší šéf tadyhle. Jedeme, ať máme v 10 zahájení. Za 6 minut. Bude vyhlašovat, jde jenom o to, že na jeden let máme 8 minut. No. A bude stanovat pořadí letu a ukázek a programu pro děti. Jinak přeju hezkou zábavu. Doufám, že počasí nám vydrží. A přeji vám hezké zážitky. Považujte náš letecký den za zahájený. Já ještě než začnu, to bych rád předal pár slov. Chtěl bych za prvý poděkovat všem členům našeho letiště, ať už novým nebo stávajícím, že jsme to vůbec dostali tam, kde jsme se dostali. Postavili jsme tu za jeden rok boudu, udělali z téhle orný půdy poměrně slušný letiště a za to bychom si všichni, co jsme tady na tom odvedli, tolik práce udělali zatleskat. Takže potlesk všem, co tady na tom takhle makali. A nyní už teda ten program zahájíme. Já poprosím Pavla Jána, mladé modeláře. Jinak teda mladí modeláři. Vlastně my jsme se snažili hrozně dlouho založit nějaký kroužek, kde bychom mohli stavět s dětma ještě modely, nejen lítat tady na ploše, dělat něco i pro vás, pro lidi. Takže máme asi 7 dětí, který staví s náma teď modely, to vede právě Pavel Ján a může tomu víc dodat. No, zatím jsou to děti malí, snažíme se stavět házedla, možná, že máme tady předveden, pokud kluci přijdou, stavíte třeba... Budeš lítat? A ty budeš lítat? Budu probírat nějaký soutěže pro ty děti. Jestli máma dovolí, že jo? Programinka dovolí všechno téměř. Pravým modelem. Já tady máme nějakýho, taky dalšího fandu. A tady se něco nepodařilo. To je taky budoucí modelář, tohle asi. Směješ tomu letadlu, jo? Nesvítilo, ale svítilo určitě. To je malý parašutista. To jsou civílka a pak jsou kapky. Jo? A tím on si vytvoří ten prostor, že jako dopravní letadla, ta malá. Bora záleží, kterýho letadla. Jo? A on to vlastně šlape ten vzduch pod sebe. Ale zase na ty kapky musí letět přiměřeně pomalu. Ani se nedá letět rychle. Takže ty kapky jdou společně. No, ty jdou společně a jdou dolů. Jsou tady jako brzdy, že jo? Přivílka dá nahoru, kapky dolů a vlastně to stojí kolmo. Jako šraní. A nějaký parašutisti. Tady máme hlavního sponzora. Dámy a pánové. No, že vybereme hodně penízek, ano, už jste nějaký penízky objevil, to je super. Ahoj. Se ti to líbí tady? Líbí? Líbí se ti tady, Miky?
samý modeláři budoucí. Co se dá princezna? 75. Tárek taky? Jo. A tady se robí letadílka malý. To jsou modeláři tohle. Tady jsou modeláři. Tady to nemusíme. Nebo ne, počkej, Vendra. Ale tady jsou jedné časové, taky modeláři. Trošku nedávat, hodně to lepší. Tady to bude velmi zajímavý. Tady jsou piloti soustředí. Soustřed se na lítání, prosím, děje na kameru. No. Ale teď to spadlo, viď. Krásný přeme. Pravá ostrá zatáčka. Těžko to z nich vytáhnout, ale dělají stíhačku momentálně, přistavili samokřídlo. Já už jsem slyšel od Pavla, že si to stihli už někteří z vás rozbít, že jo? A co, těšíte se na lítání teď? Na letišti? Tak jeden kejve, že ne, a ostatní? Těšíte, jo? Takže je potřeba velmi opatrně, maličko jenom tahat na jednu nebo na druhou stranu, doprava doleva, případně nahoru dolů. A tyhle ty letadla létají skoro sami, takže se do toho řízení moc nezasahuje. Ano, pouze maličko, když chci, tak přitáhnu nebo potlačím a maličko doprava doleva, nic jiného. Případně přidám plyn, protože na začátku, když budete startovat, tak musíte dát plný plyn. Když to vylítne, tak ten plyn můžu ubrat a to letadlo pomaličku půjde zpátky. Jasné? Je to ve stylu, že vy to budete řídit, v okamžiku, kdy to kolega přepne, tak převezme řízení, to znamená, kdy je to tvoje. Ono to lítá fakt i na málo plynu. Já si ho vezmu, no? Srovnávají to na letě, no? A musíš letět zase ty. Doleva, točí doleva. Doleva, ještě víc. Musíš to nám. Mám. To musíš, jo? V okamžiku, kdy... No, musíš si pamatovat tak, jak jsem říkal. Kde jsi byl naposledy a pak jít na druhou stranu. Jo? Jo? Já při té korekci mám zkoušeno, že dobrý klepady na rameno. Toč sem. Oni nepřemýšlí, která je. Jo, jasně, no. Oni tu chvíli neví. Jasně, no. Může pomoct a takhle jsem učil. Jo, tak takhle. Takhle. A Nika nemusím hýbat moc ani s tím. Jo, tak si nedávám to k sobě, ztrácím rychlost. Ne, nedělej se takhle, nemusíš s tím tolik hejbat. Jenom trošičku takhle. Tak, chytni si pačky dvouma prstama. Máš to? Tak. Mu dám všechno za hlavu. To je vysoko, že? A teď to vyprneme plyn, ale kompletně jako větr. A když je v tom bílém, tak je... Nedívej se na vysílačku, dívej se na letadlo. Čau. Tady je jenom komentátor, ale taky smutný mechanik. Ještě jednou. Tak, pilot je Pavel Kurke, jak jsme ho již předtím zmiňovali. A to důvod pro kratulník lítat.
Tak to u nich vítá, protože je tak nechutnej, až ho země odstoupil. No a nyní moje přistání do ruky. Je to obdoba našeho českého čmeláku letadla. Toto letadlo bylo používané jako práškovací letadlo v Americe, je to americká obdoba. Dnes se výhradně používá k lekání větroňů. Všimněte si, že má 3 motory, jeden ve špičce a 2 na křídlech. Nádherný dobovej lak, stříbrno-černá. Vidu a anglický větroň. Jak vidíte, tak se nám na stav připravuje Fox. Je to dle originální předlohy, má to tedy reálnou předlohu. Na Foxu se lítá akrobaticky v Kolíně, Moravský Třebový, no a nyní už je Běchovicí. Tomu se říká přistání. Pak se nahoře, takže teď už jenom počkáme, až nastoupá výšku. A poté, co nastoupá výšku, tak nám představí nějaké akrobatické lety. Momentálně nám Fox předváděl nožový let, jak už jsme si vysvětlovali u Edge. Souvratový obrat. Přemet s výkrutem. Linka a souvrat. A máme tu výkrut s ukončením na zádech. Pokračujeme na zádovém letu. Krásný průlet na zádech, to chce potlesk, dámy a pánové. Takže Zdeněk a Piper
Perfection F5 kategorie se nám už přibližují k zemi. Na start se nám připravuje čarodějnice. A nyní už nám tu poletí čarodějnice. Hold co nejvíš. To dal sám, ale to je fakt nebezpečné. Když tak dejte tam, já jsem se zabudnil. Kubo, ale to by to byl ser. Fakt poděkuju, Marko. Jsi připoutanej takovou dobu, máme čas na přípravu. Ty baragánu. Budeš chvapet, Kubo, ty tam nemá. Naplno. Furt drž. A má dost síly na to, aby vyhodil letadlo kolmo do vzduchu. Takhle vypadá na vyhodnou vzduchu. Programu končí kombat. Máte stuhy. To vidíte, že tam je stuhy. Že proti sobě budou hrát. Ty vole. Čekání, to si dělá. Se lítá takovýma pavorkama a ty pavorky se odřezávají. Ale to bychom přece nebyli frajeři, kdybychom se nesestřelovali na tvrdo, že jo? Takže nyní bude sestřelovačka na tvrdo s kombatama. Závěr naší akce. Pavel Kurka. Tomáš. Petr Stelek a Jiří Holeček. Mám sebe? No. Vedle! Neudíte mě! Čo? Ty vole, já teďka spadnu sám! Tohle ne, kdo tě sundá, ty někoho sundej. To vidle! Se bude 10 metrů dál. Jo, to já vím. Co pak? Jirka pachá, ty jo. Protože já nějak letím a Pavel dokáže letět. Protože někdy jsme ho nedá všechny podklady, které bych chtěl, ale myslím si, že to vyšlo. Vyšlo to dobře, tak co? Člověk si vždycky něco vymyslí, co říct. Takže ještě naposled to zmíním. Všechny vás zvu do modelářského kroužku. Zase.
No malý samozřejmě, ale dospělí můžou taky, co by tam nemohli, se třeba naučí postavit letadlo, že jo? No, každopádně zvu vás teda všechny ještě jednou do malářského kroužku, který provozujeme tady s letištěm, abyste viděli, že nejsme jenom tady na poli a neflákáme se tady. Určitě vás chci ještě pozvat, to mě napadlo před chvilkou a pak jsem to zapomněl a napadlo mě to znovu. Přijďte 1. září, bude tu akce, možná i překvapení. Se nám sem přiletí podívat jedno letadýlko z Chotěboře. Tentokrát bude mít na palubě i pilota, takže máte se na co těšit, rozhodně přijďte.